to Mars. Hi, Musk. This is Sun. Look, over there. Great whole world. Far. Tady to nevlží. To je nádhera. Jsem tak ráda, že jsi mě sem vzala. Vidíš to? Cítíš tu lehkost? To nevím, miláčku. To je Blue Emission. Já jsem psychologička, na Marse robím výzkum a udržujem pohodu v týme. Jsem velitel výpravy, mám zodpovědnost za všechny členy posádky a za úspěch této mise. Jejímž cílem je kolonizovat Mars. Mám dobrodružnou povahu, jsem sportoval, jsem byl vrcholový fotbalista svýho času. Za druhý tady tlusťok, nějaký tlustý pán, který dělá, že je miliardář. Jsem jeho snoubenka, chtěla jsem se vždycky vdávat, chtěla jsem se vdávat v Marseji, ale on tomu špatně rozuměl. Have you seen our fat man around? No, he's not so fat. Já už nefetuju. Na Mars letím, protože to moje práce. Něco si vydělat. Hi, I am Bendy. Hi, my group. Up and down and smiling. Ahoj, hi, tak já jsem Bendy. You are most beautiful man on the world. I am a robot. You are a robot. Ten skafandr si vyčistíte. Thank you.